Minimax uvádí Kravička Connie. Malé prasátko. Byl krásný den. Na nebi svítilo sluníčko a všechna lesní zvířátka si hrála venku. Na louce si rodina divokých prasat našla skvělou zábavu, hrála si s velkým míčem. Hej, všichni se dívejte, teď nakopnu míč vší silou. Viděli jste, jak daleko letěl? Dojdu pro něj. Správně, Pedy, přines ho zpátky. Doufám, že ho najdeš. Určitě ho najdu, tati, nedělej si starosti. Pedyho rodina čekala, až přinese míč zpátky. Ten se zatím kutálel po lese, až se zarazil pod velkým dubem plným žaludů. Tolik žaludů, dám si malou svačinku a pak se vrátím na louku. A pak najednou... A co je to? To je duch, velký duch! Ale Pedy, žádní duchové neexistují. Pedy ale utíkal až domů. Flíček a Connie se zatím procházeli po polích. Flíčku, nechceš jít na louku? Bydlí tam Pedy a Perla, mohli bychom navštívit divoká prasata. Hráli bychom si s jejich velkým míčem, bude to veliká legrace. Pedy ten míč hledá nějak dlouho. Ano, musel utéct hodně daleko. V tu chvíli uviděli Pedyho, jak se smutně vrací. Pedy už jde, ale nenese míč a nevypadá vůbec vesele. Co pak je, Pedy, že jsi tak smutný? Stala se mi strašidelná věc, viděl jsem ducha. Prosím tě, Pedy, duchové neexistují. Ale něco jsem viděl a mávalo to na mě rukama. Jestli to nebyl duch, tak co to bylo? A kde jsi ho viděl, Pedy? Pod stromem, tam, co je spousta dobrých žaludů. Možná si viděl nějaké zvíře, které šlo ke stromu na žaludy, ne? Mohla to být spousta věcí, ale duch určitě ne. No, myslel jsem, že je to duch. Hrozně jsem se leknul. To je hloupost, lekat se, nemáš se čeho bát. Můžeme se ke stromu vrátit a zjistit, co to bylo. Connie s Flíčkem ti ukážou, že se není čeho bát. Pojď, Pedy, půjdeme tam všichni tři, uvidíš, bude to velká legrace. Veselý malý ptáček vlétl na oblohu a díval se dolů na krásnou zemi. Přeletěl i nad hlavami Flíčka, Connie a Pedyho, kteří se vydali vyřešit záhadu. Už tam budeme, jsem tak nervózní. Ahoj, Pedy, co se stalo? To jsem já, Bodlina, šel jsem tě pozdravit, nechtěl jsem tě vylekat. Promiň, Bodlino, když jsi tak najednou objevil, úplně jsem se leknul. Co to bylo? Co to bylo? Hej, vrať se, nemusíš přede mnou utíkat. Pedy, to jsem já, tvůj kamarád Krtek Tot. Flíček a Connie si dělali o Pedyho starosti. Všechno kolem mu nahánělo strach. Nakonec Connie s kamarády došla k velkému dubu z žaludy. A jsme tu, přesně tady jsem tu věc viděl. Pak Connie napadlo, jak Pedyho přesvědčit, aby přišel ke stromu a nebál se. Pedy, tvůj míč? Dojdi pro něj, budeme si s ním hrát. Jo, běž, Pedy, s míčem si krásně vyhrajeme, ano?
A podívejte na ty malé duchy. Ale Pedy, to nejsou žádní duchové, ale motýly. Vyrážejí se proletět po lese. Máte pravdu, nejsou to vůbec žádní duchové, ale motýly a moc pěkní. Ty žaludy vypadají chutně. Jsou moc dobré. Mňam, mňam, mňam. Mňam, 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 mňam. Výborné. Duch, to je duch, rychle pryč, honem. To je zvláštní, říkala si Connie. Potom se podívala nahoru a jaké překvapení. Vůbec to nebyl duch. Orel Pírko seděl na stromě a vrhal dlouhý stín na zem pod sebou. Pedy, to, co jsi viděl, nebyl žádný duch, byl to Orel Pírko a jeho stín. To jsem se vyspal. Kdo pak to tu je? Mí kamarádi Flíček, Connie a Pedy. Co pak tu děláte? Connie mu vyprávěla, co se přihodilo, jak si Pedy myslel, že Pírkův stín je duch. Promiň, Pedy, nechtěl jsem tě vylekat. Na vrcholku toho dubu si zdřímnu každé odpoledne. Hele, jestli chcete, setřesu vám nějaké žaludek snědku. Jo. Tak se připravte, protože už letí. Teď už se nebojíš, že ne, Pedy? Ne, díky vám dvěma. Mňam, mňam, mňam. Mňam, mňam, mňam. Když šla ten den spát, byla Connie moc ráda. Pomohla Pedy mu pochopit, že se nemá čeho bát, že duchové nejsou. Sladké sny, Connie. V českém znění Libor Terš, Tomáš Juřička, Zuzana Skalická, Jana Altmanová, Otto Rošecký, Petr Burian, Jaroslav Horák a další. Překlad Jan Zenáhlík, zvuk Filip Maňhal, úprava a režie Václav Merhaut. Pro Minimax vyrobilo Studio Grant v roce 2007.